Pokud slyšíte nějaký hluk, máte smůlu. Nestraťte se. Kdyby se nevrátili, tak rádi jsme vás poznali. Rozdělení 1. Ti, co vystoupili, si udělali turistický výlet do Helper's Ferry, kde celý den chodili přírodou tam někde okolo. My v autě jsme pokračovali na Sherry Ground a pak metrem do Washingtonu. Tam jsme se rozdělili na 2 a 2, protože jsme měli trochu odlišné cíle. Což ale bylo super, protože čím menší skupina, tím se rychleji dohodne. Národního muzea jsem točit nemohl. Nejzajímavější byla asi rotunda pro listiny svobod, kde je originální deklarace nezávislosti a nějaké další dokumenty. A fakt tam vypadá přesně, jako je filmu Lovci pokladů. If it's any consolation, you'd be convinced. It's not. I'm gonna steal the Declaration of Independence. Já tady žít, abych prostě mohla si jenom tak prostě rozhodnout se jít do galerie. Good feeling's gone. Divné šňůry. Obří olihem. Tohle všechno je zlato z různých míst. Předtím a potom. Trochu přirostlo děcko. Nahlédnutí do budoucnosti. Tady se můžete podívat, co se vám žije doma. Dáme jdu. Tohle je originální, přes 200 let starý barák. V roce 63 se někdo rozhodl, že ho zachrání před demolicí, a tak ho celý rozebrali a znova složili v muzeu. Co jsem pak viděl různě rozestavené baráky, tam mi přijde, že to amici staví pořád stejně. A teď moje nejoblíbenější muzeum.
and the final liftoff of Discovery, a tribute to the dedication, hard work, and pride of America's space shuttle team. The shuttle is cleared for takeoff. Ha ha ha.